a vznikli jsme tak, že jsme chtěli si hrát sami pro sebe v lese, aby jsme se nic udělali. A protože rádi chodíme na výlety, takže budeme chodit na výlety. A vlastně jsme nikdy předtím nechtěli vystupovat, protože jsme hodně nervózní. Ale protože máme Evu strašně moc rádi, tak jsem se rozhodla, že jsem tady na vernisáži. Tak doufám, že nám odpustíte chyby. Sdílejte, že jste stromy. Pak ve trojici tamhle s kamerou, který nás zase opustil, protože jsme na něj nebyli moc dobří. Ale pak jsme dlouho hráli sami. Máme kytaru akustickou, pak elektroakustickou baskytaru a k tomu máme takový malý kombíčko na baterky, aby jsme ho mohli nosit do lesa. A nejhezčí zkoušky, my jsme chtěli původně pustit video, což se nepodařilo, byli, když jsme chodili zkoušet do lesa úplně, kde vůbec nikdo nebyl a kde zpívali ptáci. A bylo to slyšet i na nahrávkách, což bylo hrozně hezký. A většinou přišla třeba si poslechnout nějaká baterka, tak to nám nevadilo. Pak máme banjo. Takový hodně levný banjo, aby jsme je měli a příčnou plétnu. Pak máme tibetský zvonky na začátek a tady mám ještě koši. Na břehu nočního kostela seděla čtyři těla, ve stínu padlého anděla a nevěděla. Pokrad mé pohledy do tváře, ve znaku velkého oltáře, na břehu nočního kostela ležela myšlenka stemnělá. Kolej odřená podlaha čekala chtivě na vraha, kapesním nožem vyrytá jména Jan, Pavel, Petr a Magdaléna. Na břehu nočního kostela ležela čtyři těla. Thank you.
špendlíková hlavička reality.
Thank you.
odcizení světu zemí. A jediné slovo, co vychází, je odcizení světu zemí. A jediné slovo, co vychází, je odcizení světu zemí sebe. Thank you.